Fulnek na Novojičínsku byl po roce 1945 druhým nejzdevastovanějším městem v Československu. Přesto je z architektonického hlediska perlou Moravskoslezského kraje a právě v jedné z jeho nejvzácnějších památek, kapli jednoty bratrské, ve které sídlí muzejní svět Komenského, přednášel odborník na krásná místa České republiky, průvodce šumnými městy, architekt, spisovatel a herec David Vávra. Napsal jsem o Fulneku jednu báseň, která je v knize Drobné perly české architektury a zrovna v té knize tvoří jedinou výjimku, že jsem to psal podle fotografii. Jinak na všech ostatních místech jsem byl a právě čekám, co mi Fulnek nabídne. A už první vstup a otevřená náruč náměstí, kterému dominuje kostel, je vlastně úchvatná. Tak je zde vlastně barokní kostel Nejsvětější Trojice, máme zde křížovou chodbu, která je gotická a vlastně samotná ta budova, ve které teďka jsme, tak je vlastně takový architektonický skvost. Podíváme-li se kolem sebe, tak tu vidíme vlastně gotiku, barokní přestavbu, renesanci a to všechno na tom jednom místě. Takže dá se říct, že vlastně Fulnek je takovou laboratoří historie zapsané v architektuře. A právě proto David Vávra přijal pozvání. Přednáška, ve které se snoubila odbornost i přirozený vtip a šarm Davida Vávry, byla zaměřena na téma architektura úspory. Zajímá mě architektura především a vím, že pan Vávra ji rozumí a že to bude určitě inspirativní. Mám ráda krásné města a spíš ta architektura a náš Fulnek, když se podíváte ten zámek a okolí, tak to je skvostý, tak jdu se podívat ještě dál. Je trochu o tom, že jsme teď v takové nepřirozené době a že možná jsme v té nepřirozené době proto, že jsme měli vysoké požadavky a že vlastně všechno jsme chtěli nějak mít. Jo. A že teď je možná ta doba, kdy prostě ty sny a ty potřeby se uskrovnějí a že se dá žít prostě s minimem. A nebo žít v nějaký harmonii s naší krajinou. Setkání na téma architektura se ve světě Komenského Fulnek konalo i k Mezinárodnímu dní muzeí, který připadl na 18. květen.